Ahoj, my jsme Pádlujte.cz a toto je základní rychlokurs paddleboardingu. Než vyplujeme na vodu, je třeba se na břehu připravit. Paddleboard by měl být nafouknutý na doporučený tlak. Ten je vždy uveden na plováku u ventilu. Nenafukujte na maximální tlak, pak hrozí na sluníčku prasknutí. Pokud manometr neukazuje žádný tlak, je třeba ještě pumpovat. Jeden tip. Ušetřete si sílu na pádlování a k nafukování použijte elektrickou pumpičku. Nastavíme si pádlo. Uvolněte páčku nastavitelného dílu, položte si pádlo na zem a nastavte délku pádla přibližně 10 až 15 cm nad hlavu. Nad list pádla je dobré navléknout floater proti potopení pádla. Ta totiž sama plavou jen velmi krátkou dobu a pak se potopí. Osobní věci vložíme do nepromokavého vaku a ten zarolujeme. Nezapomeňte na ochranu před sluníčkem. Používejte čepici, tričko z likry a ochranné krémy s UV filtry. Doporučujeme používat i boty do vody. Začátečník by měl vždy dbát na bezpečnost a používat záchrannou vestu nebo záchranný systém Rescue. Na plovák upevníte pojistný řemínek líž a druhý konec si připevníte na středové madlo. Paddleboard si otočte dnem vzhůru a nasaďte do kastlíku ploutvičku. Nepromokavý vak si dejte přes rameno, do ruky si vezměte pádlo a odneste paddleboard do vody. Pádlo si položte na palubu a nepromokavý vak upevněte pod gumy. Jednu nohu dáme na paddleboard a připevníme k ní líž. Začínáme v kleče. Pádlo uchopíme do obou rukou a položíme si ho napříč paddleboardu. Klekneme si na paddleboard tak, aby kolena byla na úrovni centrálního madla. Sedneme si na paty, napříbíme záda a v této pozici odpádlujeme do hluboké vody. Správnou délku držení pádla zkontrolujeme tak, že zvedneme pádlo nad hlavu a v loktech musí být pravý úhel. Pádlujeme vždy zalomenou částí pádla vpřed. Střídáme strany podle toho, jak se paddleboard přetáčí. Pokud se cítíte komfortně a jste připraveni si stoupnout, položte pádlo opět napříč paddleboardu, opřete se rukama o palubu, chodidla položte na úroveň madla a pomalu se postavte. Pokud ztrácíte rovnováhu, můžete si hned opět kleknout. Pokud již stojíte, zkontrolujte postoj. Chodidla jsou na šířku ramen a centrální madlo přesně uprostřed nohou. Špičky míří rovně dopředu. Širší postoj, takzvaně na Eiffelovku, nám větší stabilitu neposkytne. Úzký postoj je zase méně stabilní. Napřáhneme se vpřed, ponoříme celý list pádla do vody a táhneme záběr podél plováku. Zhruba v úrovni, kde stojíme, pádlo z vody vyndáme. Není nutné záběr přetahovat dozadu a také vám nějak nepomůže házet za sebe vodu. Tady je několik tipů pro správné pádlování. Postoj. Nejstabilnější pozice je, když jsou nohy od sebe na šířku ramen, kolena jsou lehce pokrčená, takže mohou fungovat jako tlumiče nárazu a záda jsou rovná. Pohled. Váš pohled také ovlivňuje stabilitu postoje. Trik je v tom dívat se kupředu na horizont. Zanořené pádlo. Pádlo musí být kompletně ponořené a teprve potom začínáme zabírat. Tím budou vaše záběry maximálně efektivní a navíc dosáhnete lepší stability na prkně. Zanoření pádla také zajistí oporu a udrží vás ve vzpřímené pozici. Při návratu na břeh si opět klekneme na prkno a pomalu se přiblížíme na mělčinu. Dáváme pozor na odření přídě a také na ploutvičku, aby nedošlo k jejímu poškození. Plovák ukládáme pokud možno do stínu. Případně snížíme tlak, aby nedošlo na sluníčku k prasknutí. Tak to byl náš rychlokurs pádlování na paddleboardu. Více informací najdete na našich stránkách pádlujte.cz v sekci Začínáme. Užijte si radost na vodě a pádlujte bezpečně.